Dobré dopoledne. Ještě jednou, já jsem Ondřej Caletka a pracuji ve združení nebo asociaci, která se jmenuje RIPE NCC. Je to společnost se sídlem v Amsterdamu, která se stará o uh, koordinaci internetu v Evropě, na Blízkém východě a v části Asie. A já tam pracuji v oddělení, které se jmenuje vzdělávání a Během své práce jsem se dostal k tomu, že potřebuji instalovat serverové Ubuntu, o čemž čem tady budu povídat. A nejdřív bych vám něco řekl o tom, jako co vlastně, co, vlastně, děláme v Ripe NCC. Jedno z oddělení, které tam je a ve kterém teda pracuju, se jmenuje Learning and Development, což je dřív se to jmenovalo jako Training Services, což možná je takové jako jméno, které si víc představíte, ale mně bylo vysvětleno, že vlastně jako v ten proces učení, jo, v angličtině máme dvě slova, které se v překládají jako učit, jedno je jako learning a druhé jako teaching. A vlastně, že teaching je to, co dělá učitel a learning je to, co dělá ten student, ale my přestože děláme to teaching, tak my tomu říkáme learning, protože my se, my se, zajímáme o to, co se stane u toho studenta. Prostě učitel může stát před katedrou a mluvit a dnes nenechá to v tom studentovi žádný, žádný efekt, a z toho důvodu, z toho, a, a takový, takové učení nedává smysl, proto vlastně dneska vlastně moderní pojmenovávat to dělení Learning and Development. Ale to jsem se dostal kompletně stranou od tématu přednášky a nemám tolik času, takže to jenom uh, přeskočím rychle. Děláme tedy školení takovéhle frontální pro naše členy, členové jsou většinou poskytovatelé internetu. Uh, děláme taky webináře, které jsou jako online, kde někdo sedí uh, před nějakým zoomem nebo podobnou platformou a povídá. V reálném čase, ale pak máme taky e-learningovou platformu, a to je už začne být zajímavé i třeba pro vás, protože to se jmenuje Ripe NCC Academy. A to je věc, která je dostupná zdarma úplně všechny. A jsou tam velmi kvalitní, aspoň podle našeho názoru, velmi kvalitní výukové materiály. Takže pokud se chcete vzdělat v oblasti toho, jak funguje internet a počítačové sítě a podobně, doporučuji akademie.ripe.net uh, No a pak ještě máme takovou věc, která se jmenuje Certified Professionals, že vlastně když ty znalosti, které my se do vás snažíme dostat, nějakým způsobem dostanete, tak jsme spustili takový certifikační program, že vlastně můžete udělat e, test, e, který je v nějakém kontrolovaném prostředí, abyste nemohli úplně podvádět a aby bylo jasné, že to opravdu vy, kdo ten test dělá. A to se jmenuje Certified Professionals a tím pak můžete získat jakoby certifikát, že opravdu té znalosti ty znalosti máte. E, získání toho certifikátu teda to není zdarma, toto je potřeba, e, protože ten test něco stojí, takže to je, tam je potřeba e, nějakým způsobem zaplatit, případně pokud jste lir nebo znáte lira, tak každý dostává nějaké množství e, poukázek na ty e, testování. Takže tohle zhruba děláme. No a já se, tady budu, já se, tady budu, věnovat tomu jednomu konkrétnímu malému kousku, a to jsou laps e, labs, neboli vlastně e, jak to říct česky, prostě prostředí pro experimenty, které je v rámci právě toho e-learningu. Máme dva e-learningové kurzy, jeden se jmenuje IPv6 Security a druhý se jmenuje BGP Operations and Security. A oba dva dneska mají kromě té výukové části, která je běžně jako čtení a odpovídání na otázky, tak tam je i nějaké prostředí, které vy si vlastně stáhnete, nainstalujete do svého počítače a dostanete nějaké prostředí, v případě IPv6 Security je toto vlevo takové jednoduché, v podstatě jenom tři počítače připojené na jeden síťový segment, kde si můžete mezi sebou útočit a koukat, jak ty útoky probíhají. A v případě toho BGP Security tam máte trošku složitější infrastrukturu s několika routery takhle propojenými a vlastně musíte nakonfigurovat všechny ty všechny ty protokoly mezi sebou. No. A já jsem stál před úkolem, jak vyřešit, a že si vlastně stáhnete tuhle věc do svého počítače a můžete ji a, a tím pádem a, si, si pouštět a hrát si s ní. No, došel jsem k závěru, že nejlepší bude prostě dodat image virtuálního stroje. Jenomže problém je, že lidi používají různé počítače a každý, na každém operačním systému je třeba jako jiná ta nativní virtualizační platforma a funguje jinak a podporovat to je prostě neštěstí. A jediný takový jako společný jmenovatel je VirtualBox, který funguje na Windows, na Linuxu i na Mac OS, vypadá všude úplně stejně, Jo, takže, takže to se zdá, že to je jako cesta opředu, byť jako na všech těch platformách řekněme, že je suboptimální, že všechny ostatní virtualizace jsou obvykle lepší. Uh, no a pak tady ještě řešíme takovou věc, že každý má jiné rozlišení displeje, jiné rozložení klávesnice, takže tohle ten problém řeším tím, že vlastně já ten virtuální počítač používám jako headless, to znamená, on nemá vůbec žádný display a místo toho vy se k němu připojete přes webový prohlížeč, který máte nastavený podle svých, podle svých e, zvyklostí, takže, takže, je to vlastně víc přístupné. No a e, ještě další problém je, že prostě spustit virtuální obraz e, je obvykle poměrně složitá úloha. V tom Boxu vyžaduje to projít nějakého průvodce. Takže k tomu jsem objevil nástroj, který se jmenuje Vagrant. Já jsem ho teda úplně neobjevil, ale byla o něm přednáška asi před pěti nebo šesti Linux zde zpátky od Věroše Kaplana, takže když tak se k ní můžete vrátit, myslím, že to bylo 2016. Uh, a ten nástroj stále funguje. Ten nástroj vám umožňuje krásně jednoduše sestavit uh, virtuální stroj. A já jsem ho použil k tomu, že vlastně ten Vagrant mi dokázal sestavit to prostředí pomocí Ansible, takže vlastně vzal nějaký základový image, který je součástí toho Vagrantu nějaké knihovny těch obrazů. A teď on na ten obraz prostě pomocí Ansible nainstaloval všechno, co bylo potřeba a výsledkem bylo to hotové prostředí. No a pak přišel problém. Jo, takhle. takhle to pak jako fungovalo dlouho a dodneska funguje. Takže vlastně co my po těch lidech chceme, když když mají procházet tím e-learningem, chceme po nich, aby si nainstalovali VirtualBox, aby si nainstalovali Vagrant a pak aby otevřeli terminál a napsali tam ty dva příkazy. A když to, to udělají, tak se jim vlastně stáhne virtuální image a spustí se. A oni pak jenom otevřou prohlížeč na lůbeku, kde je přesměrovaný jeden port do toho virtuálního stroje. A v něm je tohleto prostředí, které tady vidíte vpravo. A to je vlastně celé. Takže takhle, to, takhle, jsem, takhle jsme to rozjeli někdy tak před dvěma lety a takhle to víceméně fungovalo. A e, jako celkem fajn, no, ale pak bohužel přišla taková nepříjemná věc a ta nepříjemná věc mi tady leží na stole. To je prostě v té společnosti, kde pracuju, máme takovou jako povinnost, že musíme používat zařízení o teplu a nemůžeme si vybrat nic jiného. A Apple začal vyrábět zařízení, která přes nemají procesor od Intelu, ale mají nějaký ARM. No a je zajímavé, že přestože jako tyhle ty zařízení o teplu jsou poměrně oblíbené mezi vývojáři, tak do dneška na nich nefunguje Vagrant a VirtualBox. Respektive Vagrant by i fungoval, to je prostě to je jenom nějaká automatizace kolem toho, ale ta vlastní virtualizace ve VirtualBoxu, což je to hlavní, co ten Vagrant používá, nebo to nej, nej, nejvíc populární, tak ten prostě do dneška nefunguje, protože VirtualBox je samozřejmě hodně low-level x86 věc a přestože vydali nějakou veřejnou alfa verzi, VirtualBoxu pro M1, který, který by umožňoval spustit na M1, tedy na ARMu uh, x86 binárku, tak jediné, co se mi s tou alfa verzí povedlo, je, že to začalo bootovat a pak to celé spadlo. Takže asi, asi je to oprávnění alfa verze a tím pádem to jako není úplně použitelné. A ještě k tomu na druhou stranu ten VirtualBox umí emulovat jenom Intel a já používám jenom open source, takže mě nedává žádný smysl, abych prostě, abych prostě, když Ubuntu existuje v armové variantě, ten počítač je armový, tak abych já na něm pouštěl prostě x86 binárky Ubuntu, jo? to nedává žádný smysl. Takže jsem hledal cestu, jakým způsobem Prostě se obejít bez toho VirtualBoxu a obejít se bez toho Vagrantu případně, a prostě nainstalovat ten stroj nikoli z nějakého předinstalovaného image ve Vagrantu, ale z úplně čistého prázdného stroje s prázdným diskem, prostě začít úplně od nuly. No a pokud možno dělat to nějak opakovaně. Takže první, co jsem objevil, nebo by bylo doporučeno, je nějaká virtualizace. Tak jsem objevil, že existuje software, který se jmenuje UTM, který je v podstatě taková jako kapota nad kvemu a ten, to je vlastně nativní aplikace pro jak, jak Mac OS, tak i iOS, takže můžete pouštět virtuální stroje na svém iPhoneu případně. Podporuje jak virtualizaci, tak i emulaci, takže možní vám na tom ARMu, který je teda extrémně výkonný, tak vám umožní spouštět jak ty ARMové binárky, které běží velmi rychle, tak i Intelovské binárky, které běží pořád docela rychle. Jo, v rovna, řekněme, e, srovnatelně s nějakým pár let starým Intelovským počítačem. E, problém je, že nemá žádné výchozí obrazy, nebo má jich poměrně málo, ale bez problémů lze nainstalovat Ubuntu 2204 LTS, což je shodou okolností to, ta distribuce, na které, e, na které to prostředí, které já používám, staví. No, a teďka teda se dostávám konečně k tomu, e, jak to vlastně nainstalovat? No, Ubuntu je takový převlečený Debian a Debian má už dlouho jako možnost unattended, ne, ne, jak to tomu říká, ne, bezobslužné instalace. A používá se proto takový strašně zvláštní formát, kde to je textový soubor, kde je asi tisíc řádků, a já jsem se to snažil pochopit a pak jsem to vzdal, protože jsem objevil, že Zřejmě lidi v Ubuntu měli stejný problém, a už od nějakých několik verzí zpátky vlastně zavedli, zavedli něco vlastního, co se jmenuje Automated Server Installation. A funguje to teda jenom pro Ubuntu server, což je ale skoro okolností, to co zrovna potřebuju. A vlastně to jenom tak nějak jako rozšiřuje to, co už dneska v Ubuntu server existuje. A to je nástroj, který se jmenuje Cloud Init. A já teda jsem jako cloudovými technologiemi dost nepolíben, ale vím, že když si někde, když si někde pustíte nějaké vm v nějakém Amazonu nebo i v nějakém uh, HeadSneru a podobně, tak většinou se stane to, že prostě takové ty nakonfigurování toho, jaké to bude mít hostname, jaké tam budou SSH klíče a takhle, to se všechno děje při tom prvním spuštění, že vlastně vy, když si objednáte VMK, tak ono se vlastně naklonuje z nějakého generického image a během prvního spuštění tam během bootu se spustí něco, co se jmenuje Cloud Init a Cloud Init se nějakým způsobem od někud vytahá tyhle ty data, jako jak se chcete, aby se ten stroj jmenoval, jak jich tam chcete uživatelské účty a podobně a udělá to. Čili tohle to už běžně jako používáme, ani o tom nevíme. No a ty lidi z Ubuntu tohle rozšířili i pro tu první část té instalace, jinými slovy, jak se dostat k tomu image. Takže vlastně vy máte nějaký YAML soubor a ten YAML soubor prostě popisuje jenom ty nejzákladnější věci, co jsou potřeba k tomu, aby se, aby se to Ubuntu nainstalovalo na úplně prázdný disk. A oproti tomu debianímu instalačnímu souboru je to opravdu strašně jednoduché, protože naprostá minimální konfigurace je tady v pravodole, Jo, takže jediné, co musíte zadat v tom autoinstalačním souboru, je vlastně jméno hostname, a username a password uživatele, který se tam, který se tam uh, má nastavit. To jsou jediné hodnoty, které nemají žádnou výchozí hodnotu, takže ji musíte nastavit. Všechny ostatní mají poměrně rozumné výchozí hodnoty, ale samozřejmě téměř všechno můžete customizovat. Uh, otázka je, jak tenhle ten automatický instalační soubor tomu Ubuntu doručit. Uh, když nejste cloudový provozovatel, uh, tak je tam spousta možností, ale ta nejzajímavější se jmenuje NoCloud a ta spočívá v tom, že prostě někam umístíte e, takový řádek, který začíná tady někde uprostřed tím DS rovná se NoCloud e, a pak je tam S rovná se a nějaká URL, takže může to být klidně URL na veřejném internetu, takže já svý využívám toho, že celé to prostředí je na GitHubu, takže já tam rovnou vlastně dávám odkaz na ten soubor, jak je hostovaný v tom repozitáři na GitHubu. No a tohle to vy můžete napsat na příkazový řádek jádra, to je jedna z možností, ale problém je, že to je docela dost psaní, takže kdybyste vzali to čisté ISO, které stáhnete z Ubuntu a teďka v tom bootloaderu tam ťukali těch 50 znaků, tak to není úplně příjemné, ale vychytávka, která se mi moc líbí, je, že vy to můžete napsat do seriového čísla SMBOSu, což je něco, co můžete nastavit jako parametr kvemu. Takže v podstatě vy tam napíšete do kvemu tady ten přepínač a on nastaví sériové číslo BIOSu, což je nějaká věc, která vlastně nevím, k čemu je dobrá. Ale on ji prostě nastaví na uh, ten adresu toho, toho konfiguračního souboru a ten instalátor si to tam vezme a začne to instalovat. Uh, samozřejmě to trošku nebezpečné, protože uh, když takovou věc uděláte, tak. Uh, by se to začalo okamžitě jako přemazávat disky, kdybyste to pustili na nějakém, na nějakém počítači, který už běží, tak by to nemuselo dopadnout dobře. Takže jako pojistka tam je, že stejně, aby se to spustilo, ta samotná instalace, tak buď to musíte dát e, jádru parametr autoinstall, a to už je jako mnohem méně psaní, a nebo prostě to necháte nastartovat a ono se to zeptá, chcete opravdu spustit automatickou instalaci, yes nebo no. takže, takže pokud máte možnost, přístupuje konzoli, tak prostě napíšete yes a to a začne se to dít. No. Ta vlastní instalace probíhá a to je, trošku, to je věc, která mě e, taky trošku potrápila, proto ji tady na ní upozorňuji. Ona probíhá ve skutečnosti ve dvou krocích. Jo. Ono v podstatě, máte ten prázdný počítač, pustí, strší tam to instalační CD, ono začne dělat tu odměnskou instalaci. Tak co začne dělat? Začne rozdělovat disk, vytvářet na něm oddíly, kopírovat na to základní systém, No, a pak byste a instaluje jádro, instaluje zavaděč. No a pak byste čekali, že nainstaluje uživatele a tak, ale tohle oni nedělají. To znamená, po, pak dojde k restartu a po tom prvním restartu je vlastně nainstalovaný ten základní systém, uh, holý systém toho Ubuntu, ale nejsou v něm třeba žádní uživatelé. Takže když se pokusíte pomocí nějakých e, voleb v autokonfiguračním skriptu zavolat něco, abyste třeba umístili SSH klíč do toho uživatelského účtu, zjistíte, že tam ten uživatelský účet ještě není. Takže to vlastně nejde. Jo? A je to, pra, je to právě proto, že tahle ta věc spolupracuje s tím systémem CloudInit, který existoval už před ní, to znamená, že ten první krok instalace, potom první restart, nainstaluje ten čistý operační systém bez uživatelů a předkonfiguruje cloud init, který se spustí při druhém bootu, což už je ten vlastně první boot toho nového operačního systému. A v podstatě stejně srovnatelně s tím, jako když pustíte novou instanci na Amazonu nebo někde jinde, tak prostě při tom prvním bootu ten cloud init vezme ty část těch informací, které jste tam poslali a nakonfiguruje uživatelské účty. No a teď ta vtipná věc je v tom, že ten CloudInit, kromě toho, že umí nastavit uživatelské účty SSH klíče a hostname, tak on ten CloudInit umí i spustit Ansible. A umí naklonovat repozitář s, playbookem a pak ho spustit. Takže když, se jako, když, si trošku, když si trošku dáte záležet, tak jste schopni vlastně nainstalovat libovolně složitý systém, který se nainstaluje úplně sám během jednoho restartu. Já tady schválně teďka zkusím vyskočit z toho, s prezentacem, protože mám tady rozinstalované právě Ubuntu, které jsem došel přes ten jeden restart a teďka máme druhý, druhý start. Já se jenom podívám, jo, CD je pryč. Jo, jediná taková nepříjemná věc tady s tím UTM je v tom, že mi to nechce vyndávat samo CD z virtuální mechaniky, takže e, ta, takže prostě po tom prvním restartu to začne znovu bootovat a to není úplně... Není úplně uživatelsky příjemné. No. Uh, a zdá se, že nám to už. Jo, tak pravděpodobně už se nám to rozjelo, tak jsem to asi omylem spustil. Uh, v každém případě ono to moc nevidíte, já se do toho omlouvám, ale tady je prostě. Já zkusím to, zkusím, zkusím to zvětšit, jestli se mi to povede. Uh, nepovede. Uh, tady se píše něco v tom smyslu, že ten Cloud Init možná tohle bude, bude zvětšit líp. Uh, Zoom? No, to se úplně stalo, co jsem potřeboval. Uh, no, v každém případě prostě ten Cloud Init uh, proběhl během prvního spuštění a celé to nakonfiguroval. Uh, normálně to trvá řekněme 10 minut a samozřejmě uh, jsou s tím spojené jisté problémy, protože pouštíte Ansible, který dělá spoustu divných věcí a stahuje, stahuje jako odevšať z internetu a je tam spousta míst, které se můžou rozbít, takže to nevždycky doběhne. Jo, ale ještě, abych se teda vrátil k tomuhle tomu slajdu, tady je prostě ukázka, že v tom samém konfiguračním souboru, kterým konfigurujete tu instalaci, tak vy můžete ještě si nastavit v položce User Data vlastně data pro ten Cloud Init, jo. Takže tady je nějaká výchozí ukázka v tom smyslu, že máte, založíte uživatele, nastavíte mu sudo, aby mohl naruta bez hesla a vymažete mu heslo, jo ku podivu nemůžete, jako nedovoluje to nastavit prázdné heslo, ale můžete udělat to, že prostě heslo nastavíte a pak mu ho takhle vymažete, aby tam prostě to heslo nebylo, protože nemám rád hesla, která nedávají žádný smysl. Uh, no a tak jsem říkal, co, problémy, které, jako, které tenhle ten systém má, je to téměř automatické celé a výhoda velká je, já tady sice ukazuju UTM, protože to je Apple a protože to je moje primární problém, ale samozřejmě to celé řešení funguje úplně stejně na Intelu, funguje stejně na Apple a um, můžete zvolit jenom podle toho, jaké zvolíte, jaké zvolíte vlastně ISO obraz toho Ubuntu, jestli si dáte ARMový nebo Intelový, tak to, tím se to liší a můžete si klidně... Uh, teď jsem chtěl něco říct a zapomněl jsem to, uh, to se stane. Uh, No, tak se přesunu na další odrážku radši. E, trošku problém je, že ten cloud, jen, když spouští to Ansible a to Ansible trvá 10 minut, tak vy nic nevidíte. Jo, prostě ono to někde běží a ono to ani bohužel nepíše logi, dokud to nezhavaruje. Jo, takže vy jenom čekáte, jestli to jako proběhne nebo neproběhne a až to třeba zhavaruje, tak dostanete logi. Takže se to trošku obtížně ladí. Ale není to nemožné. prostě Můžete to pustit, pak ručně to Ansible zjistit, kde to zavarovalo. Když máte správně napsaný Ansible playbook, měl by být idempotentní. To znamená, že by, toho, že by nemělo vadit, pokud spustíte jednou nebo dvakrát nebo pětkrát nebo padesátkrát. Mělo by to neustále vést ke stejnému stavu. No a samozřejmě proti klasickému vagrantu to není možné jednoduše vlézt dovnitř toho hostitele protože prostě Vagrant má takový ten cukr kolem toho, že vám založí, nastaví SSH klíče, takže prostě nastaví, napíšete Vagrant SSH a jste uvnitř toho hostitele. Tady máte obyčejné Ubuntu ve virtuálním stroji, takže vlastně musíte si poradit sami. Jo, už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct, jak jsem se zasekl. Chtěl jsem říct, že jsem to zkoušel samozřejmě i na... Když jsem se dostal k Windows, tak jsem zkusil tam pustit Hyper V a do něj jsem dal to ISO a nastavil jsem tam taky tohle tu cestu a celé se to nainstalovalo samo úplně stejně do Hyper V. Takže pokud máte Hyper V, můžete pustit tam, pokud máte rádi VMware, můžete to pustit na VMware. Prostě úplně libovolný hypervizor, který vám poskytne prázdný počítač s architekturou, která je podporovaná v Ubuntu 22.04 je vlastně jediné, co potřebujete. Jo. A tohle, tohle se mi strašně líbí, protože vlastně Sem, se mi podařilo vyřešit dva problémy zároveň. Podařilo se mi vyřešit problém e, spouštění e, těchto e, labů na Apple M1, což byl docela zásadní problém, protože když děláte nějakou práci a váš nadřízený, který už má M1 Mac, si to nemůže pustit, tak to ne, nevidí nadřízení úplně rádi. a, no a hlavně prostě e, tohle pomohlo i v tom smyslu, že prostě dneska už nejsme přikováni k tomu, k tomu virtualboxu a hlavně ani nejsme přikováni k nějakému výchozímu obrazu, ze kterého jsme startovali, který byl vytvořen tím si a ten tam dal co si, protože dneska vlastně startujeme opravdu z nuly a instalujeme Ubuntu z originálního image, který vydává Canonical. Takže prostě i z té oblasti jako bezpečnosti před nějakými backdoory a malvéry, protože samozřejmě nikdo nekontroluje, co na tom Vagrant Cloudu je za ty výchozí image, Jo, a tam se klidně může stát, že prostě tam e, někdo podstrčí něco s nějakým backdoorem, tak tohle se vlastně taky vyřešilo. Jo. A e, nakonec je to, e, jo, takže nakonec je to poměrně elegantní řešení. No a tím se dostávám na závěr své přednášku, už jsem přetáhl. E, mám, e, tyhle ty věci rostou na GitHubu, takže máme dvě tyhle ty prostředí, jedna se jmenuje ipv security, druhé se jmenuje BGP security, takže pokud si to chcete vyzkoušet sami nainstalovat, tak se podívejte na ten, ten repozitář, je tam readme přesně krok za krokem, co udělat, protože jsem to napsal hlavně kvůli sobě, protože ty image dělám tak jednou za rok a to si prostě člověk nezapamatuje. No a pokud vás zaujalo i vůbec, co jsem tady říkal, tak ještě připomínám, že akademy.ripe.net je to adresa, na kterou byste mohli jít se podívat uh, ohledně toho, uh, co nabízíme vlastně celé veřejnosti vzdělání v oblasti internetových technologií. A to už je ode mě úplně všechno a ještě bych chtěl možná říct, že protože se tady musím vecpat ještě s jednou věcí, uh, Kromě Linux Days existuje další akce a jedna z akcí, která proběhne v lednu ve Zlíně, se jmenuje CSNOG a je to setkání českých a slovenských síťových správců. Takže pokud máte blízko k nějakým počítačovým sítím, tak se přihlašte. Máme teďka rozběhnutou vlastně Call for Presentations, který běží do konce října, takže tohle byla věc, kterou tady, je tady taky velký poustr hnedka u vchodu, takže jste to určitě nemohli minout, ale je určitě dobré vám to rozhodně taky připomenout. Tak teď bych se ptal, jestli jsou nějaké dotazy. Támhle vzadu vidím jednoho, takže vzadu je dotaz, tak já, Petr tak, se proběhne. Já se proběhnu, Úplně ještě nám za dobře, jdu. Není to tak úplně dotaz, ale mohl byste prosím vrátit ten slide s těma gyroblinkama. Jo, jo, jo. <laughs> prostě. Bez problému. Aha. Dobře. Tak jo, ještě někdo nějaký dotaz, prozbu? Jinak ještě ten, kdybyste to nemohli najít, tak když začnete na té akademii a vlezete do toho BGP security nebo IPv6 security, tak tam je informace o tom jak to nainstalovat a je tam i odkaz na ten repozitář takže to všechno najdete jako a, a ještě ty slidy jsou samozřejmě nahrané na webu konference takže tam si taky najdete takže to všecko... a taky najdete na webu ondrej.caletka.cz samozřejmě tam tam Sř, všechno, prosím tam ondřej přednášky, ano. tak není dotaz děkujeme není za první přednášku týkujeme.